partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Mám rád, když s natáčením mé talk show Houseboat vyrazíme mezi lidi a potkáváme se s živým obecenstvem. Proto rád přijímám pozvání Houseboatolku na festivaly, jako například na Colors of Ostrava a jejich Melting Pot. Kromě mých přednášek jsme také společnými silami natočili některé rozhovory, mimo jiné i tento s psychoterapeutem Honzou Vojtkem. Vžijte se do letního večera, kdy hustě pršelo. Před zcela zaplněným stanem stála ještě skupina lidí, odhodlaných poslouchat i na dešti. Na dálku jim posílám prostorem i časem můj obdiv a poděkování. A hodinová debata, co nevidět, začne. Nechci už zdržovat, tak jenom stručně připomenu takovou tu formulku o lajku, odběrech a mém kanálu na herohero.co/Petr Horký. Předem díky za podporu a můžeme začít. Dobrý den. To je šílený průšvih. Jo? Ten nejhorší možná začáteční pozice je, že se sem nedostala skupina lidí, kteří si očekávají, jak to bude skvělé. Vy tady jste, říkáte si, super, jsme tady, bude to bezva, a my to teď můžeme už jedině zklamat. Nebo je nějaká psychoterapeutická poučka, abychom určitě, se nemuseli my dva bát? Určitě existuje. Jsem s ní. Přesvědč sám sebe, všechno je v pohodě, všechno zvládnu, nic mi není. Nefunguje. Je to úplně nefunguje, boží. No. Ne, tak to je divný. Jinou. Ale Peťo, jinou. To máš divně, to je divný. To, jinou, tak, jsem... Co seš to za člověk? Je to lepší, výrazně lepší. Teď jsem úplně v pohodě vyladil. Hlavně nesmíš být smutnej. Nesmím, tak já nebudu. A neboj se. Neboj se ani trochu. Tak tohle terapie, takhle to funguje, prosím vás. Tady jste teď viděli a my jenom vlastně vysvětlíme, jak vede k tomu cesta. A teď ještě další věc. Já mám jako připravenou takovou věc, ke které potřebuji spolupráci s mojí chotí. Janíčko, dostaneš se sem nějak? Můžeš to, prosím tě, zvládneš to? Děkuji moc. Prosím vás, nezasedněte jí to místo, když vstala. Děkuji. Pan Vojtko? Ano. Jedno kakao bych tady pro vás měl. To je kakao. Prosím, to je kakao. Dojemný, on ví, že mám rád kakao. Ne. Tak naschledanou, já mám svoje. Mějte se krásně. Totiž skutečně mně přijde, že jako terapeuti jsou lidi, kteří pořád někomu slouží a tobě nikdo neposlouží. Tak jsem chtěl začít tím, že ti jako posloužím. To je dojemný, já se budu hotovej. Navíc využiji toho, že teď nemůže mluvit. Jo, to je i pro mě důležitá strategická pomůcka. Když nechápu, máte mluví, velmi ukecanýho respondenta, potřebujete ho zaměstnat něčím, čím aspoň chvíle mi bude garantovat ticho a vy můžete rychle vpálit otázku, jo, nebo něco tam poslat. Trapný. No. Ty jsi původně vyučený číšník. Kuchař. Kuchař dokonce. Hmm. Vlastně kuchař číšník jsem vyučený. A to, že jsem ti posloužil, taky není jen tak. V tom je jako takový skrytý. Vybaví se ti to, když ti někdo poslouží, že si hned tam sepne, jo, taky jsem takhle běhal, že to tam furt je? Je to tam, no. Já tu práci měl docela rád, jako to číšničení. Ty jako potkáváš lidi, ale je ti... Já jsem Husákovo dítě, jo, takže já jsem se vyučil, mě bylo 16, mě až v prázdninách po závěrečných zkouškách bylo 17 a hned jsem začal pracovat. A vůbec jsem netušil nic o světě, jako vůbec. Prostě mě si pamatuju, jak v 7. třídě mi vlastně soudružka učitelka na základce řekla, že pokud půjdu na střední školu, tak dostanu 4 z češtiny a když půjdu na učňák, tak 3. Jo. Tak to ti nedala moc šancí na výběr. To mi zařídila a můj otec tam seděl, netušil vůbec, já jsem hrál divadlo, přednášel básničky, tančil jsem. Hrozně divný týpek, hrozně divný chlapeček. Jo, hrozně. Takže tě všichni spolužáci milovali, fandili ti. Jo. Nepočkej, pamatuju, jak mi tam jako dávali jako hlavu do hajzlu a zamykali počkej, mě. Ne, fakt jo? No. A učitelé se na mě jako vždycky spojí. To si pamatuju, soudruha ředitele, který my jsme, ředitele jsme měli na tělách. A já si pamatuju, já jsem moc nechápal, když po mě někdo chtěl, abych běhal ty v tom oválu. Pamatuju vždycky, tak já jsem se vždycky ptal, proč to mám do prčic dělat.
Jo, a soudruha ředitele se ptát na tohle, to fakt nemůžeš. A on tam stál a já jsem vždycky běhal jako poslední, dělal jsem ty oči a tak dále. A on vždycky, Vojtka, buzerante, dělej ty vole, co to je? A kvůli mě třeba celou tu třídu tam nechal po škole a běhali, protože já jsem odmítal běhat. Moc pěkný věci to byly. No, to je, jako, co mi běží hlavou, to je super, protože jsi schopen se vcítit do lidí, kteří s něčím takovým přijdou za tebou. To je, jo. Ale to je jako na kulku do hlavy v té době, než dokážeš k sobě ten vztah najít a vyrovnat si to, vyvážit si to. Chvilko, hele, já mám to štěstí. Já vždycky, když to někde povídám, tak říkám těm lidem, že mám opravdu, v mým štěstí je jedy veliký a to, že jsem potkal vždycky ve správnou dobu nějaký správný lidi. Já si fakt pamatuju, jak když jsem pingloval v Lázních Jáchymov. Dodnes vím, co znamená dieta číslo 2 a 8 a 9. Dodnes si pamatuju. Dvojka je žlučníková, devítka cukrář jako, a osmička je redukční. Věřím, dobře. Jo, to si pamatuju a v životě už to nevymažu. A byla ta jedna paní lázeňačka, jogínka, a my jsme mezi obědovou a pauzou a večeří, tam bylo volno a my jsme šli na procházku a ona se, to si pamatuju, v lese se mě zeptala, a to chceš celý život nosit jídlo? A já jí kouká, no nechci. Milana Vaňková se jmenuje. A z Tábora. A já, ona tak, tak se sebou něco dělej, jo? Tak, a nechceš studovat? A já, no asi jo, ale mě řekli, že nejsem studijní typ. A co bys chtěl dělat? Já bych chtěl třeba na hotelovku, když už mám ten kuchař číšník. No tak jdi, a v Mariánských Lázních je, ale ta je prej podmázlá. Tam musíš někoho jako podmázlat, aby ses tam dostal. A ona v Táboře taky je hotelovka. Mně do té doby nikdy nenapadlo, jaký to omezený myšlení, že můžu prostě z toho ostrova na Dohří, kde jsem vyrůstal, je třeba studovat do Tábora. Nikdy mě to nenapadlo. Maximálně do Varů. Tam, jo, ale do Tábora ne. Tak já jel do Tábora. Ona mě teďka tak pojď, uděláš si přijímačky, zkusíš to. A rodina podporovala, ne, říkala, super, to bude skvělý. Tatínek říkal, Honzo, věřím ti, dáš to, to je skvělý. Hele, táta byl trenér fotbalu a já jsem přednášel, jo, takže jako... To bylo divný. Jo. Omlouvám se. Jasně. Výchozí situace. Jo. Teď tady máme slavný terapeut, fungující, ježiš, pomáhá spoustě slavný lidem a podobně. Ne, ale tak to cítíš, tu zpětnou vazbu, že ti lidi naslouchají a zajímá je to. A začátek teda. Šikanovaný, můžu použít to slovo? No, jasně. Nulová podpora v rodině. No. Nebo minimální. Jasně. A teď ta klíčová věta, tak se sebou začni něco dělat. No. To je normálně jak zaklínadlo. No, jo. To je fakt jako kouzlo. A víš, to zaklínadlo je pekelný v tom, že když ti tohle někdo řekne, tak vlastně tě strašně obvinuje. Je to tvoje vina, že se sebou nic neděláš. Ty se sebou nic neděláš, ještě poslední tak začni rána. Něco se sebou dělat. Jo, to jsou moc pěkný věci. Lidem, kteří jsou v depresích, v úzkostech, nebo nežijou úplně dobrý život, jsou někde z malého města, rádi by cestovali, nemají na to peníze, nedělali ty školy, neměli žádnou příležitost a někdo jim řekne, tak se rozviň. Jo, musíš sebe rozvoj, jdi na seminář. Každý, kdo chce, může. Odjeď do ášramu, jo, vydělej si, jo. Musíš změnit tu mysl. Ty máš tu placatou mysl, musíš mít tu kulatou mysl, která přitáhne ty peníze. Když se zastavíš a zacítíš, jasně, to, posune tě to kamkoliv. Ale pozor, to jsou ještě jiné věci, jo. Ten vesmír je od toho, že když si budeš správně přát, musí ti to splnit. Takže ty si asi pěkně blbě přeješ, když ti to nefunguje. Já jsem úplně debil. Takže nejenom, že s tebou všechno blbě, ani si neumíš psát. Takže já na vesmír seru, všechno je to moje. Všechno si to musíš odříct sám. A to je taková moje mantra. Já když lidi něco nabízejí, tak já mám tendenci to odmítat, protože jsem si to nezařídil sám. Jo. Ale třeba ve vztazích to, když to je hrozný peklo. Vztah je o to, aby to bylo trošku reciproční. Jeden z takzvaných vztahových potřeb je, že vlastně já na tebe mám vliv a ty na mě. Mm-hmm. Že se vlastně ovlivňujeme jeden druhý a ten vliv je nějak pozitivní. A když tohle odmítáš, něco to vztahově dělá. Takový to stereotypní genderový, trošku jsme utekli od číšníka, chápete, ale to je dobrý. Ale to je ono, to sem patří. Tak vlastně to, tak může to přinést velmi těžký situace, nějakou nepohodu, dokonce až nějakou krizi. Protože já, i když za sebou mám spoustu zkušeností a vím, že to všechno dokážu a že mám v hlavě nesmíš selhat a já teda neselhávám, ale ty tvoje drahá polovička, chlap, ženská, to je úplně jedno, nebo klidně oba, je to fakt putné, je na 20. století, jo. A nabízí ti pomoc, protože vidíš, že jsi ve stresu, je ti těžko, smutno a ty to všechno odmítáš, tak poprvé to může být docela sexy, tyjo, to je frajer. Jako po druhý už je to taky divný, po třetí, po čtvrtý už je to, ty mě nemiluješ. Rozumím, že vlastně to je takové to, teď máme mezi sebou prostor a já jdu sem a jak si teď můžeme povídat, no, že? Najdou to je nepříjemný, jasně, ale když jdu příliš daleko, taky to je o ničem, jasně. Není tam ten chceš kontakt. Něco? Ne, v pohodě, jenom si hezky popovídáme. No, co bude k večeři?
Jasný, jasná věc. Je to hrozně těžký. Jo. I se naklonit ve správnou chvíli správně, jasný. I dokázat zůstat jako v nějaké vzdálenosti. Hele, v týmí profesi párového terapeuta, nebo vůbec se nedarmo v té vztahové psychologii, tomuhle to, co jste teď ukázal, říká dynamika. Mm-hmm. Celý vztah je založený na tom, že my se vždycky přiblížíme, nějakým způsobem se nasytíme své potřeby, ale pak se musíme oddálit. Rozumíš, takový to, budeme všechno dělat spolu, budeme jenom jako furt nalepený na sebe. Proč chceš potkat někoho jiného? Pozor, to je pravá láska. Tak, ano. Jestli chce potkat někoho jiného, tak já ti nestačí. Ne, no jasně, protože to o mě. Co dělám špatně? Řekni mi to. Sice někdo říkal, že libido je drivovaný novotou, jo? Promiň, nerozuměl. Že libido je drivovaný, jako má motor na novot. Novotou. Libido... Hele, já jak jsem speaker, jo, to si zapamatuju. Libido je drivovaný novotou, libido je... To budu používat na rozmluvení, to je úplně výborný. A to se bude... Libido je drivovaný novotou, libido je drivovaný... Super, to si budu pamatovat. Je to hlavně hrozně český, ne? No, ale teďka... Ale já jsem konečnej, hele, to je průšvih. Mě to kakao pro tebe podala moje manželka a ty nám teďka tady boříš hračky. Ona mě už určitě celýho zná, já nic novýho nenabídnu. Tím končíme a tvá Máňa utrum. Ale pozor, jo. Nejenom, že začne tím, že mě sejme prvníma dvouma větama, teď mě rozebírá vztah, co mě čeká příštích 40 minut. Víš, co to je? Zase, ono to může být velmi jako zneužitý, jako velká zkratka. Jo, my tady můžeme si povídat, že z nějakého biologického hlediska je vlastně monogamie trošku mýtus, že my prostě nejsme monogamní bytosti, protože tak, jak vypadají naše genitálie, to, jak vypadá právě naše jako sexuální potřeby, to, co i tyhle... Jo. Hele, můžeme se tady bavit, už je po 8 hodině. Víš, co jsem chtěl říct? Furt stejný. A to je nic novýho. Ale třeba, když si vemeš a čteš ty různý vlastně antropologický, biologický knížky a dozvíš se tam, což je mě hrozně vtipný, jo. Jak vypadá a proč vypadá mužský penis tak, jak vypadá, tak vlastně tam, to mám fakt momenty, kdy tam sedím v té tramvaji. Počkej, to řekni. Napíše kaka. Víte někdo, proč vypadá mužský penis tak, jak vypadá? Nehlásí se nikdo a nejvíc vrtí hlavou ženy. Tak se držte. Jo? Já když jsem si to přečet před nějakýma lety, tak jsem fakt ty tramvaj dělal. Ne. Ne, všichni, to... Na co on tam kouká, ten blbec? Já jsem chvilku učil sexuální výchovu a jak jsem to na gimplu, chvilku, půl roku stačilo, děkuju. Pak byl první průšvih a vyhodili tě. Ne, takhle ne, ale jako jsem to hrozně studoval a jedný známý jsem to vyprávěl v tramvaji. Jo? A teď ona na mě drká, teď se otoč, ty vole. Já jsem o to všichni jako... Počkej, to byla samá vulva, děložní čojpek, prostě já jsem točil seriál o umělém oplodnění a začalo to tím, že jsem seděl v hospodě s mým výborným kamarádem Davidem Rumpíkem, velmi věhlasným doktorem umělého oplodnění. Hospoda plná chlapů, všichni tam lámou ty škopky a my, jak se to dělá? A zase, děložní čípek, vulva, všechno, měsíčky, jak se posouvají prostě hormonální hladiny. Ti chlapi ale v té hospodě si od nás odsedávali. Protože toto už na ně bylo moc hustý porno. Jasně. Když vedle rozebírali cokoliv prostě pornografického, to bylo OK, ale tohle už jako nedávali. No, ale zpátky je tramvaj tomu, vypadá penis tak, jak vypadá. No, to, že vlastně na konci ten mužský penis, jak který ale většinou, ano, je širší než ten kořen toho penisu, je proto, že když dochází ke koitu, tak vlastně dochází k podtlaku a vytahuje to předchozí sperma, který tam byl, od těch jiných chlapů. Jo. Dobrý, ne? Hele, teď ten smích neobsahoval jediný mužský hlas. Dokonce se ví, že vlastně... Ale můžu dodat další info? Jo. Jsem s tím, jeď. Nevomdlíváte. Je to dobrý, ok. Dokonce se ví, že vlastně, když muž ejakuluje, tak má nějakých 5-4 jako ejakulátů. Ten první má dokonce jiný chemický složení než to poslední. Protože to první má určitý chemický látky, které bojují proti těm předchozímu spermatu, který na něj útočí. A to poslední je vlastně takový jako zásaditý, který bojuje proti ty kyselosti v té pochvě, aby se dostal k tomu vajíčku. Jo, no jasně, rozumím. Jako, chápe, jo, to je... Ale k tomu ti doplním ještě jednu věc a teď to teda tím úplně jako pošlem ještě do kytek. V některých společenstvích, některých takzvaně primitivních společenstvích, je ve zvyku, že když muž získá novou ženu, tak chce zabít její děti.
No, a to je ty ženy mítus. Tomu no. brání tím, že jsou maximálně promiskuitní. Takže ten chlap nikdy neví, jestli to dítě, které by chtěl zabít, náhodou není jeho, i když se narodilo 2 roky předtím, než on s ní začal opravdu žít. Takže jako z tohohle úhlu pohledu, teda v úplně jiných komunitách, je dámská promiskuita velmi užitečný mechanismus, kterým žena chrání svoje potomstvo. A když ti do toho ještě hodím vidle, no. tak slovo promiskuita je neuvěřitelně debilní. Rozumíš, my sex, víš proč? My sex jako lidské bytosti, nebo jako živočišný druh, máme jako komunikační prostředek. My sexem komunikujeme. A teď vlastně ta židovsko-křesťanská kultura, celý tohle náboženství, protože správně Adam a Eva, musíš být v páru, sexovat jenom protože početí dítěte, jinak nesmíš ani onanovat, nic takového a tak dále, tak vlastně do nás nahustilo, že když mám rád nebo ráda sex, takže jsem hrozně promiskuitní a akord je to s tím patriarchátem a s tím feminismem strašně debilně spojený. Chlapi můžou, ty jsou kanci přece. Přesně, chlapi, to je bourák. Dobrý, ale ty ne, ty mrcho, ty seš prostě promiskuitní. Jo, jo, jo. A to je lepší ještě slovo, pekla, jsou úplně jo, jiný horší slovo. A půjdeš do pekla, přesně tak, je to hrozný mýtus. A teď s kým ty chlapi vole. Mají dělat, když ty holky teda nemůžou být, taky to je frajerka, ta má už 50. chlapa, skvělá holka. Rozumíš to nefunguje prostě. Ale to je součástí toho patriarchátu. Napíš se, já mám čas. Výborně. Vychutnej si to. Abychom si to trošku strukturovali. Jo? Já maličko zkusím zpomalit tempo. Je dobré, když budete odcházet a budete si pamatovat i něco jiného, než že víte, proč vypadá péro tak, jak vypadá. Jo? Je to taky cenná informace a je to super. Myslím, že to je minimálně jeden výstup, který tady bude. Ale možná je to... já tam nevidím přesně ten název Houseboat Petra Horkého krásný, ale tam to máme něco právě o vztazích, že jo? Tak bychom měli i nějakou... Vztahy, jo, určitě. Tak prosím, pojďme, zkusím ke kmeni, alespoň na těch největších rozbočkách se vrátit. Honza Vojtko, jak si budoval vztah k sobě? Jo. Jenom aspoň, jestli to jde nějak počkej. Jako říct, proč... Já teď mám ty penisy a vulvy v hlavě, všichni, tak já musím zpátky Vojtkovi. Všichni, jak tady jsme, tak zatím se vracej, já tě ještě... Já se vracím, už jsem všichni, u sebe. Jak tady jsme, musíme nějak vycházet sami se sebou, protože pak chcem potom druhým, řeš můj problém, nebo naopak, můžem kooperovat a bez toho, že bychom si museli navzájem řešit traumata, co si nesem z dětství a podobně, protože já už to mám zpracované. Jo, zase ty velký věty, jen ten, kdo je sám jako v pořádku, je schopen tvořit vztah. No tak to by tady spolu chodila desetina ze všech těch lidí, kteří ani spolu to chodí. Ne, to je... Ani to ne. Protože to je hranice buddhistického mnicha na konci života. Teď konečně můžeš zbalit holku. Super. Jasně, ne, děkuji, nechci. Ne. Já vstoupím do meditace a umřu. Jo, opustím své tělo, konečně můžu mít ženu, ale radši opustím své tělo. Jako. To je taky dost chlapů, kteří mi tohle podepsali. Ale i ženské, ono taky můžu, jako víš co, ty mnížky buddhistické taky existují, taky můžou. Už konečně můžu mít chlapa, ne, ty vole. Jenom Takže cesta k sobě aspoň taková, jo. aby člověk byl v tom životě, jako takhle, nebyl v tom životě ve válce. Je to cesta. Jo, tady teď budem, hele, ještě jsem rád, že si přitáhl ten buddhismus, protože já když třeba přednáším, mám nějaký moc hezký kurz, který mu se říká selfness, jako je wellness, péče o tělo, tak je selfness, jako péče o sebe. A my tam začínáme nějakou emoční inteligencí a jedna část emoční inteligence, která vlastně začíná, jako... já to řeknu, jak se jmenuje, sebeuvědomění. A tím to celý začíná, ta cesta k sobě. Uvědomuji si sebe. Sám sebe. Jo, není to sebevědomí, což je jiný koncept, ale sebeuvědomění. A mnoho lidí, a to si všimni, že je teď ohromně trendy. Ohromně trendy je, že všichni hledají, kdo jsou. Teď jsi v té korporaci, teď jdeš na nějaký ten kurz a tak dále, a všichni si tam, kdo jsi. Jo, a teď musíš vysypat z rukávu, matka, otec, fotr, ty vole, tohle, tamto, milenec, umím dělat cvičkovou, všechny tyhle věci. A všichni jako očekává, že ve těch svých 28 minimálně, jo, ve 30, budeš prostě vědět, kdo seš. Je to hrozně komplikovaná věc, protože za první my nemáme konstantní osobnost, my se neustále měníme, ten mozek se fakt vyvíjí. A Vojtko a Petr Horkej prostě před 5 lety byl fakt trochu jiný. No, možná, totálně. Možná hodně, možná málo, to je jedno. No a i to tělo jako vyměnilo no, buňky, tak už se odírá. Jasně, jasně. Tenhle každý, ten člověk tady jasně, nebyl a za 5 let tady zase jasně, nebude. Jasně, no. jasně. Jo, to je hrozně vtipná věc. Takže proč to říkám? Protože vlastně to umění ty emoční, ale i těch dalších inteligencí, jako je sociální, spirituální, body inteligence, jako inteligence těla, jo, prostě IQčko, kognitivní inteligence, jsou prostě nějakou jako cestou. Tady to buddhistický, ta cesta je cíl. Jo, takový to já potřebuji vědět, kdo jsem, pak už všechno bude dobrý, nikdo mě nenasere, vztah bude na a hlavně, furt. A pak už furt jsem do smrti poznanej přesně. a je to v pohodě, já ano, už se nepřekvapím, ano, já ano. už jsem poznal, kdo takže jsem. Takže vlastně přesně, proto ta terapie, anebo psychologie, ale vůbec vědy o člověku, všechny humanitní vědy, tak vlastně učí toho člověka se poznávat. Takzvaně to sebeuvědomění je takzvaně cesta k sobě. To, že se mi v životě něco děje,
dobrýho, špatného, to je jedno, tak vlastně se umím zastavit a říct si, dobrý, co to je, proč to tam je, kde se to ve mně vzalo, objevilo se něco nového a něco se to nějakým způsobem se to na mě naroubovalo, proč se to tam na mě naroubovalo, proč je to teď pro mě žhavý a nebylo to před 5 lety, před 10 lety, proč teď, když máme 20letý vztah, najednou ta ženská, ten chlap, mě lezou na nervy a je to komplikovaný. To sebeuvědomění je ta cesta k sobě. Jo, a to je první, to je jako prazáklad k tomu nějakým způsobem se rozvíjet a být sám se sebou. Ale ta cesta nikdy neskončí. Ne, to je právě to. Já furt sám sebe budu překvapovat, proč jsem reagoval takhle. Jak to, že teď mi vadí to, co mi nikdy nevadilo? Ale Peťo, v momentě, kdy to začneš dělat vědomně, opravdu jako fakt se učíš, jenom banálně, jo, že náš mozek není mašina na štěstí, náš mozek je mašina na přežití. Ale proto na terapiích a všude koučové a všude jinde lidi vlastně učí ty svý klienty, nebo kamarády známí, učí se zastavovat. Učí se zastavit a říct si, já jdu z práce domů, zastavím se nebo jedu v autě a vlastně se zastavím myšlenkově a řeknu si, ty bláho, teď mě je vlastně dobře, já mám zdraví děti, zdravou ženu, zdravýho muže, práci mám, nemáme těch peněz možná moc, možná bychom chtěli něco víc, ale vlastně jsem šťastný, nebo aspoň jsem spokojený. A to se učí. A proč to říkám? Když v tomhle dokážeš chvilku být, tak to potom jde samo. Takže to sebeuvědomění není zase jako strašná makačka na celý život, ale když vstoupíš a vědomě chvilku trénuješ, tak ty věci se zautomatizujou, stanou se součástí tvých kognitivních procesů a děláš to naprosto automaticky. Uvědomuji si sebe, i jsem schopen na sebe pohlédnout, v jakém životním stavu jsem a velmi často, obzvlášť tady v Evropě, dojdu k tomu, že to není zase tak blbý. Hele, teď vlastně otvíráš ohromný téma, který si myslím, že hejbe světem, a to je to, že a to je vnímání kontextu. My jsme sociální bytosti, za prvý. Abychom byli lidmi, nebo abychom se stali lidmi, zůstali lidmi a dál se jako lidi rozvíjeli, potřebujeme jiný lidi. My jsme prostě sociální bytosti. Alfa, omega, naše užití je jiný člověk. A já vůči v té interakci toho jiného člověka. Abych to mohl dělat, tak vlastně si musím všímat i těch jiných lidí. Ale tím pádem já se potřebuju učit rozvíjet a vlastně vědomně vnímat ten kontext, to znamená souvislosti. To, že nežiju v sociálním váku. My samozřejmě máme rádi ty své sociální bubliny, ale člověk, a na to je milion výzkumů, jakmile se naučím vytahovat prostě rypák z toho mýho baráku, ve kterém žiju, z toho mýho města, ve kterém žiju, z toho mýho státu, ve kterém žiju, z toho mýho kontinentu, ve kterém žiju, tak vlastně daleko líp se mi žije a daleko líp vnímám vlastně ten život v plném kontextu. A pak mě nějaký dezinformátoři, nějaký debilní politici, kteří prostě mají extrémně rychlý zkratky, mají všechno. Politika, jakmile mi někdo říká rychlou zkratku, není nějaký velmi složitý řešení, je to první znak toho, že trošku, hele, Okamuro táhně do hajzlu, pardon. Mně se to docela líbilo. Pardon. A nejhorší je, že on to ví a dělá to záměrně. Já to musel říct, nezlobte se. Ne, ale ono to je prostě politický marketing. Ale udělal jsi mu marketing. Jasně. Jo, to je držubu, jaký divnej pán. Výborný, to dobrá věc, on to za chvilku dopije. Prosím vás, rychle bych někdo koupit kakao. Jinak nebudeme. Seďte na zadku, nikam nechoďte. navážu na to, co jsi říkal. Když toho jsem schopen, pak dokážu nějak se k sobě přiblížit a mám jakýsi kotvení v tom, že tuším, proč žiju a dělám to, co dělám. Zhruba to tuším. Nikdy to nebudu vědět úplně, protože furt jsem i já nějak dynamická osobnost, která se vyvíjí a mění. Ale toto už je modus, ve kterém jsem schopen nějak jako interagovat s tím okolním světem na základě i nějakého vědomí, nějaké účasti. Je to tak? Hele, ale abychom nebyli zas tak zkratkovitý, tak spousta lidí rádo cestuje, spousta rádo lidí čte o věcech, o co se děje ve světě, co se děje v Afganistánu, co se děje v Sýrii a tak dále. Ale nedělá to proto, protože já se potřebuji rozvíjet a vnímat nějak ten svůj svět, ale protože utíkám z toho mýho vnitřního světa do toho vnějšího. Rozumíš mi, že to, protože to může být kompenzační mechanismus. Velmi často cestuju 25 let a mraky lidí kolem něco cestují, to mají fakt jako útěk. Ano. A víš, co je zajímavé, jsem vypozoroval, že chlap, když cestuje, tak na té cestě občas zažije nějaké jako iniciační věci, díky kterým pozná svoje chlapství, ocení sám sebe, že něco překonal, přestál. Mám pocit, že u holek to nefunguje. Že ta holka se musí stejně přes ten svět vrátit domů a tam teprve potká samu sebe v tom, že se jakoby rozpozná v tom světě, ze kterého vzešla. Je to blbost, nebo to může takhle být? Hele, bavíš se s gendermenem. Já jsem extrémní genderista. Pro mě tyhle ty mužsko-ženský věci
jsou strašný, jako červený, jako... Prostě jako, ne. Ten, jako to je blbost. Vůbec prostě. Tak není. Jo. Super, dobrý, jo. Dobrý, dobrý. Hele, já jako velmi, lidi mě kvůli tomu hejtujou a teď jsem měli debatu. Teď hejtu, fakt mě hejtujou. Jsem na jedné přednášce, která byla o genderových věcech, genderových stereotypech a tam fakt jako pronáším něco, co moderní neurovědy s definitivní platností potvrdili, že není prostě rozdíl mezi mužským a ženským mozkem. Že ty mozky jsou stejný. To tělo, počkej, jenom, zopakuj to. Není rozdíl mezi mužským a ženským mozkem. Že tam vzadu. Není rozdíl mezi mužským a ženským mozkem. Ano. Neexistuje žádná zvláštní ženská část a žádná zvláštní mužská část, která by jako určila, proč se chovám jako kretén a proč se chovám jako kráva. Ještě, pardon. Já si v rámci svého genderového kotvení potřebuji ujasnit, to, že ženský dělají víc věcí zároveň a chlapi... To je blbot, vole, multitasking. Prosím tě, to ale vyvrácený dlouho, Peťo. A to teď děláš schválně, víš? Ne, já si to tak chci ještě jako slyšet pořádně od tebe. Je to blbost, jo. Ale prosím vás, abychom fakt byli na zemi, to tělo je fakt jiný. A ten mozek na to tělo reaguje. Takže většina chlapů mají trošku zvětšenou hypofýzu nebo určitý části mozku, protože testosteron, jo. Protože androgen, jo. Protože jo, spoustu dalších jako hormonů. Ženy mají zase jiný části, nějakým způsobem, větší, menší, tenčí, tlustý a tak dále. Ale říká většina, ne všichni. A ne proto, že by to bylo, protože je ženská, ale protože ten mozek, jak je plastický, tak se vlastně formátuje na to tělo. Tak, můžu? No, z hlediska toho pochopení se v tom jako transgenderovým vztahu, chlap, ženská, když jsou spolu, může tam fungovat i to, kdybych já tím pádem měl ten svůj stejný mozek ve tvým těle, já bych to možná viděl stejně jako ty. Ne. Protože tvý zkušenosti jsou jiný. Aha. Jo, to nejsou přenositelné věci. Hele, moje osobnost je založená na mých zkušenostech. Jasná to, věc. Co se mi dělo v životě, ano. Tak mě formátuje. Já se to teď chovám proto, ano. Co jsem, jakou mám minulost. Takhle já se chovám. A to je vlastně jedna ze základních terapeutických nějakých nástrojů, že pokud přijde klient k jakýkoliv terapii, od KBT po psychoanalýzu, to je úplně putna, jakou cestu, tak se tě pravděpodobně budou ptát na tvý dětství. Ne pravděpodobně, prostě se budou ptát. Ano. A ne proto, aby hejtovali vaše rodiče. Takový to kdysi, jo, matko, zkurvila jsi mi život, jo, tak dále, ne. Jsi zlá, jo, táhni do hajzlu, v životě s tebou nepromluvím, jo, nikdo mě nemiluje, jo, platí základní pravidlo. To, že jsem měl, můžu být takhle zprostý, je to pohodě? Jo. To, že jsem měl skurvený dětství, neznamená, že musím mít skurvenou dospělost. Mm-hmm. Mozek je plastický a já mám všechny schopnosti mozku, abych ty věci mohl napravit nebo nějakým aspoň upravit. To je druhá nesmírně dobrá zpráva. První je, něco s tím dělej. Ano. Takže to jde, nějak to jde. A druhá věc, to, že si můžu říct něco strašného si nesu z minulosti, neznamená, že mi to nutně bude teda kazit Přesně. život až do konce. Ale musíš s tím něco udělat. Ale jo, musím s tím něco to, udělat. A Peťo, ale to je strašný průser tohohle světa. Hromada lidí vlastně má, a žije jsem v tomhle biznisu, vlastně jako rozvíjím, pomáhám k sebe rozvoji a tak dále. Lidí, tak vlastně všimně si, jak vlastně i v tomhle prostředí existuje strašný konzum. Že lidi vlastně chodí na přednášky. Já mám jednoho klienta, který... Opatrně. Já vím, ale přišli, oni to ví. Oni to na přednášku. Ale to je v pohodě. Ty lidi, oni to tady jo. ví. Víte to? Je to dobrý. Rozumíš, prostě. Je to, jo. Tak to rozbalá. Ale já mám jenom jedno, když mluvím o klientech, mám jejich svolení, prosím vás. Jo, já si nemůžu vytáhnout prostě z kartoteky Novákovi a že teď jsem jako hoděj, jo. I dokonce písemný musíš mít, aby to bylo etický. A teď prostě týpek přišel a teď mi jako vítězoslavně řekl, že než došel, měl dopoledne v 10 terapii, tak prostě než došel na terapii, jak poslech 3 podcasty. Jo, a díval se na YouTube, celý večer sjíždí na YouTube nějaký lidi od Andrew Hubermana, po Roberta Sapolského, po Simona Sinka, prostě po Wim Hofa, všechny tyhle lidi prostě má světý a pravidelně konzumuje. A teď tam se tě ptá, a co s tím jako děláte? Protože o tom ten rozvoj je. My všichni očekáváme, že když půjdeme na nějakou přednášku, nebo půjdeme na nějakou terapii, nebo na koučování, nebo půjdeme s kámošema na pivo, to je fakt jedno. A dojde k nějakému aha zážitku, jo, jako proč vypadá mužský penis tak, jak vypadá. No. Jo, a tak dále. Píst. Jo, a tak dále. Takže to pochopím a už to bude všechno dobrý. Že tenhle zážitek, tahle informace zařídí tu práci toho mýho rozvoje. To, že vím, jak se hraje forehand, neznamená, Jasně. že ho vždycky zahraju správně. Přesně. To, že znám, že existuje nějaká citová vazba a že umím vysypat z rukávu, mám vyhýbavou citovou vazbu, závislou citovou vazbu. A pak v tu správnou chvíli, teď se zrovna hádáme, malý okamžik, jo, rozumím, jasně, jo, to už dělá, zase pojedu dál. To děláš, protože tě matka byla gumovou hadicí a proto máš rád ten latex. Ale rozumím tvému traumatu, můžeme to rozebrat. Jasně.
ale chyba je na tvé straně samozřejmě. Přesně. Tím pádem, že já jsem v pohodě. Přesně. Mě nikdo gumovou hadicí nemlátil. Já to vím. Mě jenom zavírali já doma, a já jsem nesměl chodit ven, ale to je to, sem teď nebudeme tahat. Jasně, jasně. A tak jsme se krásně dohodli, rozumíme si. A je zajímavý, že když to oba víme, takže se hrozně hádáme, ty vole. To mě zajímalo, co se děje. No nic, jo. A tohle lidi opravdu mají jako pocit a jsou tím přehlcený a hrozně jsou zoufalí z toho, že to vlastně nefunguje. Jo, a pak tam sedí na těch přednáškách, takhle mají ty ruce a ty tam poslouchají ty lidi a teď říkají, tohle znám, tohle taky znám, co máte pro mě? Jo, protože vlastně oni fakt očekávají, všechny, jinak to řeknu, veškerý vědy o člověku jsou interpretační vědy, oni prostě zobecňují. Abych já, když se mě třeba někdo zeptá, Honzo, můj muž se mnou nemluví, on je hrozně tichý, je to teda tou výbavou citovou vazbou, není náhodou, nemá narcisní poruchu osobnosti. Všimli jste se, jak před dvěma lety hrozněli narcisové? Před dvěma lety to vždycky trendový, narcis. Loni byly toxický vztahy, to furt všichni měli toxický vztahy. Co je letos? Jo, co je letos? Letos, prosím, vím to, věděl jsem to, ježišmarja, já si vzpomenu, jo, letos... je gaslighting. Gaslighting je strašně, teď všichni gaslightujou. Víte, co je gaslighting? Já to nevím. Aha, gaslighting, to je... No, takže to vidí, takže to je můj trend. Dobře. Ale gaslighting je prostě hrozně těžký trend nebo symptom nějakého manipulativního chování člověka k člověku, kdy vlastně ten termín je vzatý z filmu z 50. let, který se vyloženě jmenoval plynový lampy, gaslight. A bylo to o tom, že byli dva manželé, začíná to hrozně hezky, krásně, hrozně se milujou. Paní jsem tradiční pár, to znamená muž vydělával, paní byla doma. A on vždycky chodil na noční, byla jako noc. A ona vždycky byla v domě a měli plynové lampy 50. leta. A najednou si všimla, že hned vždycky začaly ty lampy jako zhasínat. Jo, stlumili se a pak se rozsvěcovali. A ona byla přesvědčená, že tam je nějaký duch a že to je nějaký nadpřirozený. A on ji v tom udržoval a dokonce z ní a říkal, ty jsi blázen, ty jsi magor. A celý ten film je o tom, že vlastně z ní udělal magora a pak ji, myslím, že hospitalizovali. Ale pak najednou vidíš tu pointu, nemůžu vás spoilerovat, jo, ta pointa je v tom, že on ten barák, který koupil, tak byl proto, že tam bylo něco zakopaného a on nechodil do práce, ale chodil do sklepa a kopal a aby na to viděl, tak bral ten plyn. Jasně. Jo, a vlastně a z ní udělal magora, aby přiznal, a tohle je gaslighting, že vlastně lidi ze mě doma, že někdo mi říká, ty jsi blázen, ty nejseš, jo, jdi někam na přednášku, douč se, jo, a tak dále. A vlastně vůbec nerespektujou, jinak dělají to vědomě. Oni ví, že já mám pravdu, ale snaží se mě přesvědčit ne, aby bylo po mým. Je to určitá forma manipulace. To je ale šílený peklo, protože podle zlatého pravidla to, že jsem paranoik, neznamená, že po mě nejdou. Tak... To, že si myslím, že mě můj partner gaslightuje, neznamená, že mě opravdu negaslightuje. A taky to nemůže znamenat, že to nedělám třeba nevědomky já na něj, jasně, protože jasně, jsem manipulativní jasně, už od dětství jasně, a jenom jasně, to o sobě jasně, nevím, ale dělám jasně, to prostě. Jasně. A zpátky k tomu, proč jsem o tom začal povídat. Protože spousta těchto konkrétních komentářů, lidi mě potkají na ulici, a nebo i tady se mě ptali, hledajte Honzo, můj muž, to měla fakt teď tady jedna paní, můj muž se mnou nemluví, co mám dělat, aby mluvil? Instantní terapie. Ano. A rychlovka. Já to prostě vysypu z rukávu během dvou minut. A ty uděláš... teď jasně. Jsem to ucítil, vím. Cítit, ano, počkejte. Dobře, jo. Už to vím, jo. Nevím, proč mám tu slepý představu. Vidí, chromý chodí. Jasně, jo. Tak vlastně já těm lidem říkám automaticky, prosím vás, abych na to mohl odpovědět, já o vás musím něco vědět. Já musím vědět něco o vašem muži, něco o vás. A ne na nějakém jednom sezení, což je vlastně není terapie. Když lidi přijdou poprvé na terapii, tak to není terapie, je to konzultace. A ta konzultace trvá druhý, třetí, pátý sezení. A teprve, když najednou zjistíme, že vlastně jsou tam nějaká témata, které bychom měli do nějaké hloubky, tak vlastně začíná terapeutický proces a on chvilku trvá. A jak my jsme konzumní, nejenom společnost, která nakupuje, ale taky nakupuje informace, protože má pocit a chtějí rychlý řešení, tak vlastně mají pocit, že ta terapie do 10 sezení musí být hotová. Existují určitý typy terapie, dokonce se tak jmenují na krátkodobě orientovaná terapie na řešení, ale u ní, když jdu k tomuhle terapeutu, tak vím, že do 10 sezení opravdu je vyřešeno. Ale většina terapií takhle nefunguje. Tak ty lidi očekávají, že jo, a to se fakt děje. Oni tam jsou na třetím, na pátém sezení a teď se jich vždycky ptám, jak vám z toho je? A po ní, no hele, to nefunguje to, Honzo. A já, jak to myslíte? My jsme tady po pátý a je nám vlastně hůř. Já vím, že jste to říkal na začátku, že nám pravděpodobně bude blbě. Jo. Ale jako, my jsme tady od toho a my vám ty peníze platíme, aby nám bylo líp.
Co jim říkáš? Říkám, no takže je asi zklamu, no. Že to je zklamání a že to zklamání asi jako potrvá nějakou dobu, protože to je terapie, protože já potřebuji fakt jako odkrývat ty jednotlivé vrsty, jít hloubš až do nějakých nevědomých struktur a to opravdu prostě trvá. A trvá to u toho pána trochu jinak a u té paní taky trochu jinak. Jo. A nebo u toho pána a u toho pána. Nebo u toho pána, paní, pána. Pána, pána, paní, paní. Já to mám úplně jasno, vy taky. Výborně. K čemu? Zase vidím ten strom, snažím se trošičku vrátit některým těm rozvětvením, kterými jsme prošli. Cesta sám k sobě, i tvoje, i která se týká každého z nás, nějakým způsobem ji tuším. Že hold to nebude zadarmo, že na to musím trochu pracovat, že musím se otevřít nějakým věcem a přijmout taky to, že to nikdy nebude hotový. A teď teda vztah s druhým člověkem. Nejsou na to teda oficiální poučky, nejsou na to pravidla, kuchařská, moment, dneska jsme se pohádali, to znamená, a jo, strana 50, řeknu tohle, jak Sheldon Cooper, uvařím teplý nápoj, poplácám po zádech a bude to dobrý. Toto nic nefunguje. Teď mám proti sobě člověka, který je stejně se měnící, jako se měnící se já. Když mám kliku, že mám proti sobě člověka, který je ochoten právě se poznávat a přemýšlet o sobě, tak čemu dojde, že se taky sám furt mění? Takže jsme my dva se furt měnící a teď ještě na to si neseme něco z minulosti, nějaké zkušenosti, něco z rodiny, ten můj partner taky. A očekáváš partnerka, nějakou budoucnost? A mám nějaké očekávání. Sami to pořádně nevíme a teď spolu chceme být celý život šťastní až do smrti. No. Tak myslím, že to skončilo a můžeme domů. Jako. Teď jsme to celý vysvětlili. Je tady jeden jediný člověk, který si je jistý, že to ve vztahu má přesně takhle úplně v pohodě ložený a bezpečně se v tom orientuje? Ne. Já jsem věděl, že to jsou hrozně moudrý lidi. Budeš mít pořád hodně práce. Jo. A víš co, ono je to, hele, 21. století a my opravdu pořád žijeme v tom pseudoromantickém nastavení, v tom pohádky. Postoji. V pohádkách. To je peklo. To jo. Ale víš co, pohádky jsou krásný, to je trochu jiný koncept. Jo. Pohádky jsou krásný v tom, že oni předávají takový ty základní hodnotový věci, jako pohádky a ta symbolika těch pohádek, je na to napsáno mnoho knih, mnoho výzkumů, ty psychoanalytici, ten prostě Freud s Jungem s tím začali a už to neskončilo, vlastně tam rozpoznávají. A jinak to řeknu, ty pohádky jsou prostě součástí naší socializace, takzvaný enkulturace. To dítě, když se narodí, ten malý člověk, když se narodí, tak vlastně takzvaně je skulturňován. Protože on žije v nějaký kultuře a aby ty kultuře mohl rozumět a mohl být platný pro tu společnost, tak vlastně potřebuje stejný archetypy, stejnou symboliku, stejný prostě jako věci, symboly, jo, který hodnotový věci, hodnotové živy, který prostě ladí s tou společností. Proto ty pohádky jsou úžasný. Proto indický pohádky jsou trochu jiný, arabský pohádky jsou jiný, evropský, grimovský, ano. Ty jsou moc pěkný. Já jsem měl kamarádku Turkyni, té jsem pustil tři veterány a tam je ta krásná pasáž, jak si Čepek nabrnkává harfičkou vojáky proti těm machometánům a ona se na to dívala a říkala, to jsou Turci. Vy máte v pohádkách, že nás zabijíte? A já říkám, no, že máme, se omlouvám, jsem ti měl pustit něco jiného. A ona říká, buď v klidu, taky máme pohádky, jak vraždíme křesťanské psy. Je to přesně o tom, jo. Ale ta pohádka, rozumíš, jako ty klasické pohádky, tak oni vlastně nejsou vyloženě založený na tom, vlastně na tom romantismu. Jsou ale založený na genderu. Všimli jste si, třeba já mám rád, já jsem opravdu jako Husákovo dítě, takže pro mě je hrozně důležitý v neděli po obědě i v sobotu pustit televizi a koukat na pohádku. My to máme doma jako institut, já u toho spím, děti se koukají. Já to opravdu mám hrozně. A teď tam sedím a říkám si, ty vole, teď tam paní, tam fakt jako ty lidi říkají, ty jsi jako správná žena v kuchyni, tohle nemůžeš dělat, to dělá jenom muž. A já tam sedím, říkám, co to říkáš, ty vole? A ty televizi, už mám jako milion dopisů rozepsaných tomu Dvořákovi, teď Honzovi Součkovi, prosím tě, Honzo, přestaň, ty to tam pouště, ty vole, 21. století. Aspoň titulek, varujeme, tato pohádka obsahuje genderově nekorektní interpretace lidských rolí. Hrozně by se mi to líbilo. Jo. Takže tohle mě rozčiluje. Ale my vlastně máme, protože, a znova to řeknu, židovsko-křesťanská společnost, ono to nezačalo v tom 18. století tím romantismem, ono to opravdu začalo daleko tisíc let jako tamu nazad. Vlastně, kdy nám začal vymejvat mozek, že správný je muž a žena, žena je podřízená muži a vlastně, jak je ten pán Bůh láska, tak vlastně, když je to ta pravá láska, tak ta pravá láska musí být na furt. Obzvlášť ta první. Ta je jediná opravdová. No, úplně jasně, první. Jasně. To, že vůbec žádnou zkušenost, ne, že to je, a pak už že to je vlastně fantazie. Jo. Nějaká představa. Já vlastně tlačím tu svoji představu do té reality a pak jsem strašně zklamávaný a ty první nás je taky hrozně bolej, že jo? Protože nejenom
je to fakt jako darda. Lidál, tak v tomhle my žijeme i v 21. století, protože ty filmy se pořád točí, ty knížky se pořád píšou. A i když můžu sedět a říkat si, ty vadiť, vím, že to je prostě pohádka, že to je utopie, přece je jasný. Tak v hloubi duše, přeto pamatuješ na ty symboly pohádky, taky tyhle, jako, jo, ty symboly, vlastně tyhle ty archetypální věci, taky v těchto těch příbězích tam jsou a já je opravdu konzumuju a stávají se mojí součástí, mýho takzvaného jádrového přesvědčení o mně, ale i o světě. A já opravdu očekávám, že když on na to rande, já třeba, když mám nějaký přednášku o seznamování, tak těm lidem říkám, prosím vás, zkuste si z hlavě trochu přemýklíkovat, to, že nejdete se seznámit, ale jdete se jenom potkat s nějakým zajímavým člověkem. Protože když se jdete seznámit, seznamuju se, tak já se neseznamuju s hezkým klukem, s hezkou holkou. Já se seznamuju s budoucím manželem a s budoucí manželkou. Takže já tam půl hodiny sedím na prvním rande a mám tam, jak má rád fialový závěsy, koho pozvem na svatbu, jak se budou jmenovat naše děti? Hele, počkej, jo. To já teď zase teda udělám strašlivý genderový fopa, ale já se obávám, a teď mě teda sejmete jako strašného primitiva, přijímám to, můžete, ale když sedí chlap s ženskou na prvním rande, chlapovi neběží hlavou, jak se budou jmenovat jejich děti. V chlapům tvé generace ne, Peťo. Jo. Ty mladí kluci, těm jo. Jo. Rozumíš, ty jako, nebo pravděpodobně ji, protože vlastně ta generace, která teď jako nastoupí, a vůbec nechci být ageistický, já nechci vůbec hrát na nějaký generace. Počkej, ale v tomhle tě podpořím. Já myslím, jo, že vím, dořekni to a pak řeknu, že, jo, si, že máš pravdu. Jakože... Jo. Protože si myslím, že vím, co řekneš. Jo. No, že ty vlastně, ty mladý děcka, mladý dospělí, který teď studují ty vysoké školy nebo střední školy a vlastně nebo už jsou po školách a jim prostě 25, 28, tak opravdu tam ten posun je hrozně znát. Je. Jo. Ty lidi fakt nejsou takový ty žvásty, jakože oni všechno rozbíjejí, neumí to spravovat ty vztahy, blá, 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 to jsou taky jako vždycky na publicky, to někde slyším a říkají to ty espejáci, jo, takový to, naše generace, jo, jo, jasně, trpíš jako kráva, všichni čeká, že on umře, až konečně budu mít jako klid, tak dále, abych nějak se zasloužila o ten svůj život, tak nic. Kam tím mířím? Ty lidi opravdu jsou schopní na tom rande, jdou na rande a ví, že tam není žádný seznamování. Ty kluci opravdu dokážou vnímat, jak to vypadá, jo, chtějí nějaký hodnoty po těch lidech, nejenom jak ty krásně ty lidi vypadají, jestli jsou hezký, že nejdou jenom na to fyzično, ale opravdu je to nějaký hodnotový. A když zjistí, že to nefunguje, no tak dovodům dál, anebo prostě 3 týdny, 5 měsíců něco zkouší a pak si řeknou, hele, nefunguje to a půjdou. Ale ne proto, že by nechtěli a neuměli vztahy, ale protože přijali. Zodpovědnější. No a nejenom zodpovědnější, ale oni přijali něco, co my jsme si jako společnost fakt vydobili. My tady prostě několik staletí, jako to poslední století, my tady bojujeme a bojovali jsme. A ty feministky opravdu bojovali za to, vzít si někoho z lásky. Jo, opravdu, a ne proto, že manželství je vlastně ten finanční pakt, abychom spojili ty dva grunty a přežili ten krutej svět. Jo, a pak jsme se naučili s tím druhým člověkem žít a tak dále. Ale teď my opravdu umíme si vybírat člověka z lásky, ale očekáváme, a v tom je debilní ten pseudoromantismus, že nám říká, že to bude ta pravá láska, nebudeš muset na tom vztahu už vůbec nic dělat, všechno půjde samo a budete se mít hrozně dobře. A teď ty sociální sítě živěj, romantický to filmy to živěj a ono se to neděje. Ale ještě to povím, promiň, že vlastně, a tahle generace ale už vlastně zjišťuje, že to je složitější, že vlastně mají spoustu informací, začali je konečně, přestali konzumovat, zastaví se, vidí jednu přednášku do týdne a pak si o ní povídají a pak ji rozebírají třeba ve škole nebo s kamarádama jako na kafi. Prosím vás, i v téhle generaci existují strašně povrchní lidi, tak jako v mý generaci, jako v generaci mýho bráchy, který je o 3 roky mladší, to je jedno, jo. To není úplně generace, dobře. No je prostě mladší. Tak... Ne, ale v pořádku, jo, zůstaň u toho tématu, to je velmi důležitá věc. Jo. Určitě jsou průzkumy na to, a jich zase mraky, že s nástupem snadno dostupné pornografie nedochází k tomu, že by najednou se sexoval od 5. třídy, ale naopak, že hromada mladých lidí posouvá věk první sexuální zkušenosti, protože to ztratilo ten punc té ale nedostupnosti, jenom to dělat. Já ti hodím do toho vidle. Tak pojď. Aby tohle lidi dokázali dělat, tak musí mít opravdu zdravou a relevantní sexuální výchovu. Jo. Jakmile se koukáš jenom na péčko, bez toho, ani by ti někdo řekl, že to je utopie, tak vlastně to kompenzace. Kompenzuješ, pamatuješ, že libido je drivovaný novotou, takže ty si tam ujíždíš prostě, jo, klikáš a druhou ruku máš někde, jednou klikáš, jo, pak je celá zamaštěná, to je jedno, pardon, jo, ty matky to musí uklízet, to je jedno, nebo ty partnerky, pak prostě,
Jo, ty jsi vařil? A hraje se, že všechno je dobrý. Pardon, ne, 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 já jsem jenom dlouho do noci nepracoval na jiné věci, tak už jsem byl utáhnej. Můj muž hrozně rád leští nábytek. Pardon, pardon. Rozumíš mi, když tam ale není... Ty vole, to je moje vina. Já tě v tom nechám, pokračuj. No, ale když tam není ta relevantní sexuální výchova, kdy vlastně už opravdu od školky, protože čím dřív začnete, tím líp, takový ty keci prdy, že na to není ještě to dítě připravený, já nechci, aby to když vidělo. Když se ptá, tak už připravený jasně, je. Jasně, ale nejenom ptá, ale prostě já mám samozřejmě mluvit jeho jazykem, nebo jejím, holčička, chlapeček, to je jedno, ale vlastně čím dřív začnu, tak tím míň to dítě bude zvědavý a vlastně nenaskočí na ty klasické biologické půdové věci, které v té pubertě začnou a vlastně bude vědět, bude prostě a zná. A když prostě řeknu tomu dítěti, hele, to porno je prostě pohádka, to je fakt utopie. Lidi prostě nesouloží hodinu nebo půjde o 30 minut. Jo, prostě základní koitus je prostě 3-4 minuty průměr. Jo. Proporčně je to maličko proporčně, jinak. Jo, jo, je to jinak, prostě nefunguje to takhle, je to komplikovaný, nepotřebuješ mít ty štekle. A neboj prostě, se, jasně, nemusíš u toho dělat tuhle gymnastiku, přesně, jde to jo, i bez taky ní. Taky přesně, jo. Ano. Nemusíš mít ty sixpacky, jo, nemusíš, je to, jde to dobrý, jo, i bez toho, jo. Měj rád svý tělo a tak dále. Tak to dítě se to opravdu naučí nekonzumovat, prostě bere to jako zpestření, dokáže to vzít do hry, že i s tou svojí partnerkou, partnerem, to je jedno, na koho jsou, to vemou, pojď se na to podívat, tohle je zajímavý a tak dále. Ale jakmile to beru jenom jako útěk, jako kompenzaci a vlastně nerozumím tomu vztahu, protože když se bavíme o vztahovosti, já prostě musím vzít v potaz i sexualitu. Jo? A my jsme opravdu národ, který se dodnes neumí bavit o sexu. My to vlastně... Mám to dneska docela šlo, tvar, ne? Pře kolors, ty vole, rozumíš mi, to je jiný, jo. Ale vlastně my tu sexualitu jako takovou, buď žijeme ve dvou extrémech, buď ji extrémně vulgarizujeme, takže to je samá čur, pič, prostě šuk a tak dále, anebo hrozně akademizujeme, vulva, rozumíš, peny, nadvarlé, prostě... Konzumovat svůj sexuální vztah tak, v plné výši ke spokojenosti obou přesně. Partnerů v této intimní vazbě. Krásný. Ty jsi mluvil s pár sexuologama, vej. Jo, to je... A vlastně někde nějaký střed, vlastně najít si nějaký svůj vlastní sexuální jazyk, který já mám s partnerem. A ten můj, a který může být i hezky lehtivý. Jasně. A může je prostě, spojovat, to nemusí být jenom... Je úžasný. Včera se to moc nepovedlo, pojďme si to vyjasnit. Jasně. Ježíši, co jsem vlastně udělal blbě? Jo. Já třeba miluju... Máte rádi sex ve městě? Já ho hrozně miluju. Jo. A tam je úžasná scéna, kdy prostě ta Charlotte měla toho Treje, hodili na tu párovou terapii a oni řekli, ať vlastně si najdou, a ona měla Rebeku a on Škunera. A on prostě, a teď jako Škuner zapluje do tvé Rebeky. Jo, ale ono to znělo hrozně regračně, ale pro ně to byl úžasný jazyk, který je unikátní, je to součástí té unikátnosti našeho vztahu, protože každý vztah je fakt unikátní. Jo. Ale my jenom zpátky k tomu, bylo by fajn, a my na to fakt nemáme metodiku. V téhle republice není jednotná metodika, jak učit sexuální výchovu. Mm-hmm. Teď do toho prostě hážou ty debilní, jak vlastně ten sex a i ta sexualita, a i ta pohlavní identita, jak se extrémně spolitizovala. Vlastně lidé z LGBTQ, prostě sociální skupiny, tak jsou vlastně braný jako politický nástroj. Teď prostě Polsko a Maďarsko, teď jsem na Twitteru prostě si přečet, teď když jsme šli článek, že vlastně celý jedno nakladatelství, protože dostali jiný nakladatelství, nějaký knihkupectví, dostalo prostě 500 000 nebo kolika milionovou prostě pokutu, protože tam měli nějaký komiks, Heartbreakers, protože to bylo moc explicitně, a co chudáci ty děti, jo, tak vlastně se rozhodli sami jako privátní korporace rozhodli, že všechny knížky s LGBTQ tematikou prostě radši dají pryč, protože nechtějí platit tyhle ty vlastně pokuty. Tak pokud tomuhle nepodlehneme, tak vlastně můžeme se nějakým způsobem ozdravit. Ale tahle republika bohužel je ještě v tom jihu toho debilního konzervatismu pár politiků. Tady celá společnost, 70-80% lidí chtějí manželství pro všechny, chtějí, aby stejnopohlavní páry měli děti. Je to jedno, všímají si, že ty vztahy se rozšiřují, že už to nemusí být jen o párech. To neznamená, že ten pár je špatně, ale že je fajn, že když někdo zjistí, že může být v poli nebo mít nějaký konsenzuální nemonogamy, tak to těm lidem přejou. Já ne, já nejsem polyamorik, já jsem nejenom Husákovo dítě, já jsem monogamní člověk, já potřebuji mít vztah. Jo, jeden a tak dále. Ale mám spoustu klientů, kteří jsou v těch polikulách a tak dále. A tady je spousta lidí, kteří to vnímají, nesouhlasí s tím, může o tom nějak přemýšlet. Ale bohužel my pořád podlíháme. Opravdu pár, všimni si, to je pár lidí. Jo, to je prostě benda, který celý život, pardon, že to říkám, to je prostě neuvěřitelný člověk. Ten nedělá nic jiného než politiku. On sedí v parlamentu a sere se lidem do života. Ty vole...
pardon. Můžu ho poslat do hajzlu, jdi do hajzlu, Bendo, pardon. A ah, to je den. Hele, to je terapeutický. To je terapeutický i pro tebe, takhle se to tam poslal. Já to děkuji, že jste mi to dovolili, já prostě. Já tomu fakt nerozumím. Rozumíš, a ty lidi to dělají vědomě. Oni ví, oni tyhle věci prostě ví, a je to jenom politický kalkul. Je to silný téma, vždycky bude citovaný, vždycky bude fungovat, jo. A nesouvisí to ale s podstatou toho problému. Jo. Je tam nějaký poradní orgán, že by tě zvali a řekli: "Poslyšte, my budeme schvalovat tady tenhle ten zákon, ale pojďme to probrat odborně." Hele, občas se to stalo. Já jsem byl dvakrát. A po 10 minutách mě vyhodili. Taky dobrý. Protože to nechtějí, rozumíš, že oni buď chtějí poslouchat, aby jako chtějí od tebe nějaký argumenty, které podporují to, o čem se oni přesvědčení. Ten politický marketing neuvěřitelně funguje. Tam jsou fakt lidi, kteří říkají, tohle neříkejte, protože na ty lidi funguje něco jiného. A ten váš elektorát chce něco jiného. Je to velmi prostě jako komplikovaný. A je to velmi, fakt je to jako těžký. Jo. A je tady samozřejmě spousta politiků, kteří to chtějí dělat jinak a tak dále. Já se nechci pouštět tady být moudrý pán, ale mě to jako osobně hrozně rozčiluje. Jo, protože, a to je na místě. Protože ty lidi, já mám terapeutovně, ono jim to opravdu ubližuje. Ty lidi nevidějí. Ten prostě, ten Benda a ty další, ty Okamurové a tyhle ty další blázni prostě. Oni neví, oni tam nechodí mezi ty lidi. Oni neví, že prostě dvě holky, které žijou prostě spolu a mají děti, tak opravdu se bojí a je to takzvaný menšinový stres. A mají z toho úzkosti, deprese, žerou antidepresiva. Jedna se chtěla zabít, protože prostě onemocněla. Ale ta druhá je v těch depresích, protože kdyby tato paní umřela, tak ona nemá na ty děti není žádný právo. Není úprava vůbec. Ano. Jo, a vlastně se opravdu bojí, že ten ospod jim to dítě sebere, což se prostě jako děje, nebo děti mají dvě děti a tak dále. A nikoho to nezajímá. Jo, existuje milion výzkumů, který ukazují, že prostě, rozumíš, děti, které jsou vychovány v homoparentálních rodinách, tak mají úplně obyčejné dětství, můžou mít, dokonce mají o chlup lepší, takzvaně jako emoční inteligenci, je tu sociální, jo, a tak dále, dokonce i v těch polyamorických, ale musí ta polyamorická, to partnerství musí být stabilní. Neznamená to, že prostě tady vyměňují prostě partnery jako na běžícím pásu. O tomhle se nebavíme. Bavíme se prostě lidi, kteří žijou ve třech, ale stabilně o to dítě se starají a tak dále. Tak ty děcka jsou úplně prostě naprosto standardní, nemá to žádný vliv na jejich psychiku, nějakou jako myslím negativní. Jediná věc, která z těch výzkumů, z každého tohohle výzkumu se ukazuje, je to, že ty útoky z toho vnějšku je to, co jim ubližuje. Že mají divný, že mají dva tatínky, že taky bude malý buzerantník, malá lesba prostě, jo, že prostě co se to bude dít, že jsou prostě nechutný a tak dále. A my jsme si to fakt vydobili jako společnost. Když se vrátím zpátky k tomu, my jsme si vydobili vzít si někoho z lásky. Ne protože musíme, že nám to říká společnost nebo, ne, nebo moje rodina. A my to normálně spláchneme do hajzlu a držíme se zuby nechty toho pseudotradičního konzervativního. Protože já mám oblíbenou Esther Perel, která vlastně opravdu o tomhle mluví. A ona říká, no ono totiž, to, že jsme si vydobili vzít si někoho z lásky, tak taky jsme si ale vlastně pod sebou podřízli větev, protože to chce po nás nějakou zodpovědnost. A ta zodpovědnost je o tom, že já se budu, abych to vrátil zpátky, jako člověk rozvíjet a ten vztah mít vědomej. Jo. To znamená, že budu, když se pohádáme, tak prostě pak pojedeme po té hádce, pojedeme na kola, je nám dobře, ale pak si sedneme, budeme svačit a vrátíme se zpátky k té hádce a zeptáme se, hele, o čem to vlastně bylo ta hádka? Jo, a nebude to proto, abych nám kurvil krásný den, ale protože mě to zajímá, protože vím, že jsem se ti nějak dotknul a protože vím, že tvůj významovač v hlavě říká jiný věci než můj, něco mi o něm řekni. Jo, a nechci tě trápit, nechci ano, ani teď zvítězit, ano, nebo já se znovu nechci trápit, bojovat, ne? Pojďme a nebo si řekneš, naopak hele, já chci bojovat. Ty vole, já jsem chláp, Husákovo dítě a já chci jo, bojovat. Super, prostě tě dovol mi vyhrát. To o sobě a můžeme to řešit. To přesně. Je přesně ono. Pozváme ale, se ale, víc. Ale říkám ti to proto, že vím, že to není stereotyp, ale já to takhle mám. Tohle je moje chlapáctví a já potřebuji občas vyhrát, prosím tě, nech mě občas vyhrát. Hele, vyhrál jsi. Rozumíš? Jo, já tě miluju, to je super. Jo. A je, má to řešení. A nebo ti řeknu, já ti miluju a teď a ona ti řekne, ale já teď ne. Mm-hmm, jo. Že teď mě hrozně sereš. Ale to neznamená, že s tebou nechci bej. Jasně, jasně. Rozumíš mi, to je přesně. A tohle všechno my si děláme a my si můžeme říkat a nejenom rozvíjí ten vztah. A je to úžasný. A když se vrátíme k sexualitě, tak třeba můžeme i přinést do hry. Hele, existuje výzkum, který říká, že už po třech měsících nového vztahu, když jsme v zamilované fázi, se jako díváme na jiný lidi a máme v hlavách při sexu jiný lidi. Jo.
O 3 měsících. No dokonce je to možná i dřív, ale to je jedno. Kdo tady chodí s někým lidem 3 měsíce? Ha, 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 ha. Že ten pseudoromantismus nám říká, že když je to ta pravá láska, už nikdy v životě nebudeš myslet na jiný lidi. Samozřejmě. A teď si vím, že vlastně v té zdravé sexualitě my dokážeme, můžeme dokonce přinést v té debatě, tahle ta holka, teď jsme byli na plovárně a tam byla hrozně hezká ženská, líbila se ti, to by si líbí takovýhle babi, že najednou to přineseš do hry. A je to, a tohle najednou se zjišťuje na to mnoho výzkumu, že to strašně právě drajvuje to libido. Že si prostě povídáme... Přichází něco nového. Přesně, ale my to neznamená, že to děláme. Já jenom prostě jsem na zemi a vím, že takhle ten mozek funguje. A jaký chlapi se ti líbí? Já ti to nechci říct, to je moje tajemství. A zase řekni něco novýho, něco se děje, jasně. Je to sexy, a nebo řekneš, hele, pro mě je to ale tak intimní, protože i každý vztah je založený na tajemství. Jo, zase, pseudoromantismus nám říká, že vlastně my máme o sobě vidět úplně všechno, což je prostě blbost. No jasně. Jo, fakt jsou věci, které nemají ty lidi vědět. Chápu to správně, že venku prší, že jo? To je překvápko. Pardon. No nic, protáhneme to o 2-3 hodiny. Žijete tam venku? A vy jste fakt venku. Wow, vy jste úžasný, prosím vás. Nechcete k nám na pódium? Pojďte sem, pojďte se tady sednout. Místo. Tady se to vleze nějak, co? Pardon, ale můj moknou. Ježiš, pardon. Tak jim třeba, prosím vás, aspoň zatleskejte, jakože o nich víme. Jste dobří. Wow. Děkujem. Jo. Ale jenom zpátky. Tohle všechno vemeš prostě do hry. A nedělá to z tebe prasák, a nedělá to z tebe nevěrného člověka. Dělá to z tebe zdravýho, úplně obyčejného člověka. Chlapa ženskou, to je jedno, jak ty se definuješ. A přinášíš to do vztahu a ten vztah živíš. Jo, a vlastně, a pak tě neděsí, když ta paní přijde, hele, nám, mě už to fakt nefunguje a já už se fakt hodně dlouho dívám po kolegovi v práci a mám z toho chutí s ním něco mít, prosím tě, můžeš mi pomoct, aby se to jako nestalo, a pak se třeba stane, kde ten tvůj muž ti řekne, tak ho vem k nám. Jo, no jasně, když se nezeptám, nemůžu vědět jasně. Odpověď. Jasně, a nebo ti řekne, ty jsi se úplně zbláznila, jo, jak to, že na ní myslíš, děje se něco mezi náma dvouma. A ona řekne, děje, to ti tím chci říct. Jdem to jo, řešit. Ale jdem to je, řešit. Přesně. Otevírají ale, se dveře, někam se najít dál. Já ti zase do toho řešení hodím vidle, jo. Ne, teďka už ne. Promiň, už končíme, já to vidím, jo. Ale jo, existuje spousta lidí, jak my jsme, žijeme v těch korporacích. A žijeme jo, ve společnosti, která je strašně na výkon orientovaná. Tak my všichni v těch stazích očekáváme, že když nějaký problém, tak musíme sedět hodiny a hodiny, dokud ten problém nevyřešíme. Počkej, ale to hážeš vidle do toho, jak jsi před chvilkou říkal, že se máme na tom kole zastavit a vysvětlit si to. Ne, vysvětlit, máme si o tom povídat, ale nemusíš a neznamená to řešit. Já ti jenom mám říkat, jak to mám já a jak to máš ty, ale to neznamená, že to spolu řešíme, protože to si jim chci říct, je milion nemusím věcí. Nemusím to zhodnotit. Ano. Ale jenom říkám, já jsem to vnímal takhle a nerozumím takhle. Tomu, ano. Jak se to vnímal, třeba skončíš, vysvětli mi to, prosím. Ano. A třeba ty skončíš v tom, protože ty lidi v těch stazích, těch intimních stazích a na těch terapiích jsou strašně zmatený z toho. A já fakt zklamávám, když jim říkám, spousta věcí v životě nejde řešit. Uh-huh. A oni, no počkejte, ale nám v práci říkali, že já nedostanu prémie, pokud tenhle projekt nevyřeším. Jo, já mě říkali, že nemůžu říkat problém, musím říkat příležitost. Jo. V Indii mě řekli úplně úžasnou věc, v Jižní Indii. Tam jsem se bavil s jednou paní recepční a ona mi říkala, já se hrozně ráda bavím s klienty ze západu a z Evropy, co sem přijíždějí, protože vy o všem hovoříte a máte potřebu to hodnotit. Ano. Nám tady stačí u spousty věcí jenom vědět, že jsou. Ano, to je přesný, jo. Jo, ale tohle, rozumíš, tohle je součástí toho vztahu a té moderní vztahovosti. Rozumíš mi? A my tady už desítky let, fakt jako dlouho, tohle všechno víme. My jako lidstvo to můžeme už využít, můžeme si jako rozvinout, opravdu jako mít, nechtít šťastný, ale aspoň spokojený vztahy a tak dále. A my si to opravdu neustále na té celospolečenské úrovni do toho hážíme vidle. A teď tam děláme to pseudonáboženství, protože my se nebavíme o víře. To není o víře. My se bavíme o nějakým prostě, že to náboženství, nějaký dogmata nám do toho něco jako háží, protože takhle je to správně, to hodnocení. Takhle je to správně, tohle nesmíš dělat, tohle musíš dělat. Žádný buzny nebudou manželé, to je přece žena a muž, ty vole, jo a tak dále. Tak pán Bůh si to přál, jo bla bla bla. Tohle my děláme a my to přesto, rozumíš, ten svět je strašně v ohromném kleši, v ohromném konfliktu, protože tady je spousta lidí, v téhle místnosti, v téhle stanu je spousta lidí, kteří tohle ví, chodí na ten melting pot, chodí na ten kolor, chodí na ty přednášky a mají všechny ty informace a rádi by je použili a třeba to dělají. Jenomže jim zvenku ta společnost říká, no, jo, jestli jsi ženská, máš dělohu, budeš rodit děti. A ještě ty SPDáci říkají, budeš rodit český děti. Chraň tě ruka, páně, ty vole.
tamhle nějakýho arabáše si vzít, nebo Inda. Ty vole, to propadneš se do espedáckýho pekla a tam tě, vole, Okamura bude prostě bodat vidlema, hele. A to nechceš. To nechceš, jo. Bacha, ne. A Duka pak přijde a ten rozhrne sutanu. To taky ví. A lekneš se, vole. Taky ví. Jo, pardon. Jo, pardon. Počkej, chceš si o něm něco říct? Řekni si. Jo, to je hrozný. Chceš něco říct? Ne, to je pán. To už je moc. No, hele, já řeknu jednu věc, jo. Mě u Duky neuvěřitelně fascinuje to, že se nebojí těch 7 smrtelných hříchů. To, co on prostě dělá, je tak strašně arrogantní a tak strašně pyšný. Ty vole, on prostě opravdu, ale víš co, on pak půjde k tomu kardinálovi, jinému tomu kámošovi, on mu tam dá tu odpustku a mu pak vlastně půjde do nebe, on se to jako myslí. Ale to je... u toho pokání by ho to doopravdy mělo mrzet, no. A měl by rozpoznat, kde je chyba, což pak to je pokání. To je zajímavý, že to nevidím. Tak pro dámy a pánové, teďka bude začínat religionistická beseda, kterou přirozeně rozvíjíme my dva. Kdo tu chcete zůstat, buďte tu a pošlete to pak panu Dukovi, ať se cítí líp a my ten jeho problém vyřešíme. Víte, jak se mi pomohli tady vyventilovat, já si byl kyblit s váma. Já, to je krásný. Jestli jsem si něco z toho celého našeho povídání vzal, tak si beru, že to je dřina a vždycky bude. Nikdy ta práce nepřestane. Já tě, story. Hoď mi do toho vidle, prosím tě. Trošku vidle, jo. Čím víc a vědoměji to děláš, tím méně to přestává být dřina. Jo, ten vztah je sice práce, a já nemyslím práci jako dřinu, ale je to, že do toho, jakože to vnímám vědomě. A čím častěji a víc ty věci práci na sobě, že peču o ten vztah k sobě, tím pádem peču o vztah k jiným lidem, peču o ten intimní vztah, tím více to zautomatizovává a tím to přestává být dřina. To je to krásný. To je ta hlavní message, ale já potřebuju být vědomý v těch věcech. A když něco nevím, tak je tady milion odborníků. Jako, já si dokonce myslím, že Česká republika je fakt jako velmoc neuvěřitelně skvělých terapeutů. Já mám strašný štěstí, že dělám tuhle práci a že se potkávám s lidma. Vyjmenuj, říkej. Pavel Rataj, Honza Benda, prostě Markéta Šetinová, prostě Mariana Korbová. Pavel Špatenka. Jo, Pavel Špatenka, bože. Pavel Špatenka, prostě Michal Nora Petr. Hlášková. Jasně, jo, prostě těch lidí je fakt jako milion. Teď hrozně. Iva Rolederová, prostě. Vlaďka Bartáková. Těch lidí je fakt milion. A není hamba se zeptat. Jo, ale třeba jít jenom na konzultaci, nebo jít na přednášku, nebo jít na seminář a tak dále. A já si myslím fakt, že jsme velmoc. Že jsme opravdu terapeutická velmoc. Kvůli covidu lidi jsou narvaný, protože je to fakt těžký a válka, to jo, ale on to pomalu přestává a už zase budou mít prostě čas. Fakt tomu věřte, budou a tak dále. Takže já se můžu zeptat a můžu to nějak ověřit a mám tu možnost a můžu si to dovolit. V tomhle světě my žijeme a je hrozně hloupý si to zamykat. Dámy a pánové, mám v ruce dvě knihy, Vztahy a mýty, Vztahy a pasti. Autorem je Honza Vojtko. Byli jste na Melting Potu na Colors of Ostrava na natáčení Houseboatu Petra Horkého. Pojďte si poslechnout i další rozhovory. A ten úžasný oheň má v sobě tady ten chlap, který se jmenuje Honza Vojtko. Děkuju, že jste přišli. Děkuju moc, že jste mi dali ten čas, to je tak vzácný, že místo koncertu jdete na nějakýho Vojtka si povídat, ty vole, a na tady Petra Horkýho, tohle je božán, prosím vás. Děkuju, že jsi mě pozval. Opatruj se taky. Mějte se krásně, nezmokněte, užijte si Colors. Ahoj. Ahoj, hezký večer. Já si říkám... Tady teď bude chviličku pauza, 10 minut, nebo půl hodiny dokonce, ne? Ještě tady je chvilku, že jako kdyby se někdo chtěl zeptat, že by si třeba který jenom dřepl kousek ke kraji, že by se dalo povídat, je to blbý. Ale já nevím, jestli nebudem vám tady byla paní, práci. Která říká, že stěžuje práci. Nebude to vůbec. Blbý? Takže než se to tady zavře, tak se můžem do židlí chviličku tady bavit? Byl bys tak hodnej, bylo by to možný? Tak klidně do toho vstupujte a říkejte pokyny, jakože teďka všichni vstaňte, odneseme židle nebo něco a že by u toho mohlo pár jenom tři otázky, odpovědi. Říkejte. Jo. 10 minut. Jo. Takže... jako, prosím vás, představte si to,
že v tom celém dni, teďka už třetí den v tom festivalu, máte na starosti tuhle stage, furt se tady točí lidi, musíte zvládnout tady tyhle ty všechny okolnosti lidi, s tím spojený. Strašný prostě. A máte trpělivost tohle zkousnout, prosím vás, jestli můžete, zatleskejte všem, kteří tu stage mají na starosti, kde jste úžasní. A já jsem slíbil 10 minut. Jasně, jasně. Takže jedeme do, až bude velká na devítce, tak ano. To balíme. Tak tři otázky. Konečně rozumím hodinám, co vím, co to znamená devítka. Otázka, steď. Jestli chcete, třeba vás překvapí. Nikdo nechce, tak to zabalíme. Ano, děvče. Já už na volný noze jsem 15 let, dělám terapeuta a píšu knížky a učím jiný lidi. Ale v podstatě od okamžiku, kdy jsi vyslyšel tu větu, musíš se sebou něco udělat, tak to začalo. Jo, jo, jo. A je to fakt proces. Jestli když se mě někdo zeptá, jako kdy jsi rozhodl být párový terapeut, já vůbec žádný takový moment jako není. To se ti přihodilo. Prostě to se stalo. Jo. Jo. Tak ještě dvě otázky. Ano. Má to pro mě ohromný význam. Jsou tam jako, já dělal indický tanec dlouhá léta a jogu dělám od 18. A mě ta Indie vždycky fascinovala. Ale taková ta idealisty, taková ta ideální Indie, ne ta pravá Indie, ta je příšerná, jo. Pardon. Ale a jsou tam pro mě nějaký mantry a má to pro mě symboliku. Já mám úžasnou taterku, Báru Fouskou, můžu říct Báru Fouskou. Nejlepší, prostě několikanásobná mistryně světa v ornamentu, v tetování. A ona prostě mi dělá celý kirky, mám celý záda a taky, to je jedno, hodně. Je to někde u toho tvaru, jak jsme se bavili, co, jak je tvarovaný? Ne, tam ne. Ty vole, jo, tam jo. Ne. To by byla bolest. No, to stačí tady ty podkolení jamky, ty vole, to je strašný. To je, pardon. Má to význam, jsou to mantry a jsou pro mě důležitý. Jo, a je to důležitý a miluju to. My jsme se bavili s Peťanem hrozně dlouho vlastně o tetování, že to je pro mě tetování hodně důležitá věc, protože to je takzvané jako vědomá práce s bolestí. Já jdu někam, je to takový jako rituál, nějaký přechodová nějaký období, kdy něco tam zpracovám. Se tři hodiny nechám do sebe bodat jehlama. Jo, a má to nějaký smysl. Takže to má smysl pro mě. Děkuju za dotaz, tyjo, děkuju. Konec konců tvůj web je www.potetovanaduše. Ano. Potetovanaduše.cz. Protože naše duše jsou kerovaný těma našima zážitkama. To je výborný. Poslední otázka. Tamhle někdo má, ano. Tamhle, tam. Ano, pardon. Tak ještě ano. Dvě, ještě dvě. Další, je. Pro mě, jo, děkuju za dotaz. Pro mě bylo nejtěžší naučit se říkat si o pomoc. Já jsem člověk vychovávaný v tom, že musím všechno zvládat sám, že prostě nemůžu selhat. Taky to bylo při těch terapeutických výcvicích moje ohromný téma. A vlastně já jsem ve vztahu 13 let v tom posledním a doufám, že už bude poslední. Jo. A třeba ne, tak to dobrý, ale teď v to věřím. Tak pro mě opravdu si říkat, když trpím, tak vlastně zastavit se a říct si, prosím, pomož. Já to doteď neumím. Po 13 letech a teď pracuju s těma jinýma lidma, jo, vždycky, když tam přijde s podobným tématem, a říká, to musíte si říkat o pomoc. A znamená to, že i terapeut musí být terapeutovatelný? To je základní pravidlo. Základní pravidlo terapie je, pokud mi můj třeba, když já mám, dělám výcvik s kolegou s Pavlem Ratajem, děláme výcvik a ty lidi nechodějí, vlastně na terapii, tak je to pro nás velký signál. Jo? Tedy dokonce je to součást toho výcviku, že prostě musí mít sami terapii, chodit pravidelně, nejenom mít supervize, ale prostě občas na tu terapii. Proto ty výcviky jsou dlouholetý, proto jsou pětiletý, protože ty tam nejenom, že děláš sebezkušenost, ale vlastně ty se tam učíš vlastně ty nástroje, které pak používáš při těch terapiích, mít vyzkoušený na sebe, abys věděl, co vlastně děláš s těma lidma. A to je velmi důležitá zpráva, že ani terapeut ve svém vztahu nemusí vidět všechno se zeptá, jasně, i u terapeuta jasně, není hamba jasně, se zeptat. Jasně, to je velmi dobrá zpráva. Jasně, jo, to je. Slečna, odpověděl jsem. Ano. Ano. Je to peklo. Já, jak nesmím selhat, tak já mám v hlavě, že musím každému odpovědět. Takže když mi někdo napíše, ale odpovídám pozdě, a taky mi lidi píšou, co jste to za terapeuta, už vám týden píšu.
jo, a tak dále. Jste zlej člověk. A fakt to mám, jako lidi píšou. A já mám opravdu, a nemám žádnou asistentku, nic takového, prostě nezaplatím, že jo. Ale tak, a... Dobře, vydáváš knížka, jsi hrozně bohatý přece, že jo. To je no, úplně výborný, že rozhovor s psychoterapeutem končí s voláním. Je to peklo! Ale ty socky, jo. Takže a já to mám fakt jako pracovně. Já to nemám vůbec osobně, já jako, jo, že bych tam potřeboval onanovat, jako, jak jsem hrozně skvělý, jak jsem byl na pláži, na Mali, na Bali, nebo kde, na Mali ne, jo, pardon, a tak dále. Ale já to mám jako edukativní věc, poslat články, materiály, jo, nechat tam ty lidi povídat, já hrozně nerad vstupuju do diskuzí, což mi obsah vyčítá, že bych měl tu diskuzi řídit. Já na to taprý nemám čas a na druhý prostě si myslím, že ty lidi jsou dospělí, aby si to dokázali jako trochu odmoderovat sami, takže a nejsem žádná oficiální, nejsem web České televize, jo, aby to někdo řídil, takže, ale je to těžký. Ty socky mě hrozně žerou. Děkuju. Dámy a pánové, Honza Vojtko. Opatrujte se, mějte vztahy. Díky za poslech, díky za zájem, díky za ochotu přemýšlet o duši a vztazích. Také děkuji za podporu a za každý odběr. Mějte se krásně, za týden, ahoj. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.